Dobrý den, vítám vás u tutoriálu, kde si ukážeme, jak založit projekt a samozřejmě i malou ukázku programu v Microsoft Visual C# 2010. Po spuštění programu vidíme následující obrazovku. Prostřed je okno Start Page, neboli startovní stránka. Zde pak vidíme panel nástrojů, respektive prvků. Zde se nám budou zobrazovat chybová a varovná hlášení a zde pak máme průzkumník. Na úvodní stránce nebo startovací stránce máme rychlé nabídky New projekt, Open projekt, případně ukázku nebo možnost rychlého spuštění dříve založených projektů. Tuto cestu pomineme a založíme si projekt přes File, New projekt. Otevře se nám následující okno. Zde nás budou zajímat hned 3 možnosti založení projektu. První je konzolová aplikace. Určitě znáte takové to černé okno, kde se vypisuje text, tak právě k tomu slouží tento projekt. Pro okna, respektive formuláře, budeme používat tento typ projektu a ještě se podíváme v budoucnu na vývojový kit Netduino a pro něj budeme mít následující aplikaci, kterou nalezneme tady v Microframework. Vrátíme se zpátky do záložky Visual C# a označíme si, vybereme Windows Form Application. Zde zadáme ještě název, například Ahoj světe. Všimněte si, že píšu bez diakritiky, bez mezer. I když mezery by to mělo brát bez problémů, je taková domluva, že se diakritika a speciální znaky nepoužívají. Potvrdíme. A už se nám pomalu otvírá náš projekt. Vidíte, že prostřední okno se změnilo, je tam otevřený soubor Form 1 CS. Ten nalezneme v průzkumníku a sice zde. Potom tady máme sadu prvků, které budeme muset do formuláře vkládat. Zůstala nám tady část pro zobrazování chyb a navíc se nám zde otevřely vlastnosti. Začneme tím, že si uděláme takový jednoduchý program, který po stisknutí tlačítka vypíše Ahoj světe. Potřebujeme k tomu tlačítko, které můžeme vložit například dvojím poklikáním. Vidíte, že se vložilo, nyní ho můžeme přetáhnout kamkoliv. Do formuláři můžeme ji roztahovat. Druhý prvek, který budeme potřebovat, je textbox. Ukážeme si druhý způsob a sice jedním kliknutím vybereme a poté přetáhneme do formuláře. Všimněte si, když měním velikost prvku, že jsou tam nastavovací pravítka, což je výhodné při uspořádávání jednotlivých prvků. Tak, nyní máme základ formuláře hotový.
Vidíte tady hvězdičku, což znamená, že daný soubor není uložen. Proto si jej uložíme. Na výběr máme buď to Save nebo Save All. Save All slouží pro uložení všech editovaných souborů, Save pouze pro uložení daného souboru, který je vybrán, čili ostatní editované soubory se uloží. Vzhledem k tomu, že máme otevřený jeden soubor, je to jedno, když dáme například Save, tak soubor se nám uložil a pustíme ho. Spouštíme pomocí Start Debug. Tím nespouštíme samotný program, ale používáme debugovací mod. Při ladění ještě používáme build, čili postavení nebo překlad programu. Ten je pod klávesou F6. Tady vidíte znovu Start Debugging pod klávesou F5. Případně můžeme ještě kropovat program klávesami F10, 11. Tak, my si nejprve vyzkoušíme klávesu F6, čili překlad. A podíváme se, zda nám nevyskočily tady nějaké chyby, a jak vidíte, tak je to bez problémů. Nyní dáme klávesu F5, čímž program spustíme. Tak a vidíte, že náš soubor Form 1 CS zůstal jakoby na pozadí. Zde máme okno, které se nám spustilo v debugovacím režimu. Je tu textbox, vidíte, že dokonce se do něj dá psát. To zase snažím. A máme tu tlačítko. Nicméně při poklikání na tlačítko se nic neděje. Zastavíme debugovací režim a zkusíme naši aplikaci oživit. Nejprve si označíme Xbox a najdeme si ve vlastnostech vlastnost name. Místo textbox napíšeme txt vítání. Vidíte, že to píšu bez diakritiky. Předtím označení txt je zkratka textbox. Používá se to v podstatě jenom pro odlišení prvků programu pro lepší orientaci. Následující slovo je odděleno velkým písmenem, jinak žádné mezery, žádné speciální znaky. Ještě pro zajímavost je tu vlastnost text, tu necháme prázdnou. Pokud bychom ji vyplnili, tak samozřejmě po spuštění debugovacího režimu se nám tam objeví text. Klikneme na tlačítko a změníme mu vlastnost text na například pozdrav. Když dáme Enter nebo klikneme mimo formulář vlastnosti, tak se nám tento název objeví v tlačítku. Ještě si změníme vlastnost name. Tam napíšeme btn pozdrav. Všimněte si, že atribut name nebo vlastnost name začíná vždy malým písmenem a
Nyní se pustíme do oživení celého nebo našeho tlačítka. Klikneme na tlačítko a zde Properties, čili ve vlastnostech, klikneme na blesk, kde se nám zobrazuje nápověda Events, čili události. Vybereme klik, například dvojím poklepáním. Vidíte, že nás to přeplo do textového módu. Týž soubor, čili form 1 CS, máme nyní otevřený v návrhovém zobrazení i v textovém. Když se podíváme trošku na text, zde máme přidané, respektive pomocí klíčového slova using připojujeme jmenné prostory, které používáme, respektive z nich používáme třídy, metody a podobně. Vidíte, že zde definujeme vlastní jmenný prostor a vlastní třídu a zde pak nyní si nadefinujeme událost, která nastane po kliknutí na tlačítko. Napíšeme si TXT uvítání, vidíte, že nám to už vždycky napovídá. TXT uvítání text rovná se ahoj světe. Vidíte, že nyní text píšu s diakritikou, ale mám jej v úvozovkách, čímž označujeme řetězec nebo string. A samozřejmě na konci musí být střední. Opět uložíme. Všimněte si, že nyní jsem kliknul na Save All, abych uložil oba soubory, nebo respektive tento soubor. A vyskočilo nám toto okno. To je ještě jedna funkce Save All. Protože nemáme uloženo vše z projektu, respektive samotný projekt, vyžaduje to po nás zadání za prvé názvu, ten ponecháme tak, jak jsme nazvali na začátku, a umístění. I to ponecháme. Dáme save a projekt máme uložen. Nyní spustíme a vidíte náš formulář. Na pozadí nám zůstal opět soubor, tentokrát v textové podobě. Kdybychom měli přepnuto na návrhové prostředí, zůstane tam návrhové. Klikneme na tlačítko pozdrav a vidíte, že se nám zde vypsalo ahoj světe. Ještě se podívejme, jak projekt zavřít, případně znovu otevřít. Přes nabídku File máme na výběr Close a Closed Solution. Když dáme Close, jak vidíte, zavřel se nám pouze náš formulář, ale tady v průzkumníku vidíte, že ten projekt je stále otevřený. Dvojím poklepáním jej můžeme znovu otevřít. Proto dáme Close Solution, čímž jsme zavřeli celý projekt. Pokud jej chceme otevřít, nejlepší způsob je Open projekt. Najdeme si ahoj světe, který jsme umístili do dokumentu Visual Studio Projects, případně někde jinde. Otevřeme složku a zde vidíme se stejným názvem podsložku a soubor ahojsvěte.sln. Označíme si tento
soubor a dáme otevřít a vidíte, že se nám náš projekt otevřel. Tímto je pro dnešek vše, děkuji za pozornost.